Dobrý den. Vítám vás na přednášce Veganem levně s podtitulem Jak jíst rostlině levně, chutně a hlavně výživně. Na začátek bych se vám ráda představila. Mé jméno je Lenka Špaček, jsem v první řadě maminka dvou malých veganů. Vegankou jsem již přes 8 let. Živím se jako individuální výživový poradce. Jsem od roku 2011 autorkou blogu Zdravě jíst. V roce 2019 jsem vydala kuchařku pod nakladatelstvím Kazda Zdravě jíst, která je čistě rostlinná z lokálních surovin. Kromě toho jsem v loňském roce vydala i vánoční e-book Veganské Vánoce od A do Z, který je dílem vánočního maniaka. Snažila jsem se dát dokupy tradiční recepty na takové ty klasické české Vánoce, jen jsem je upravila do rostlinného kabátku. To je tak asi ve zkratce o mně všechno a nyní už k přednášce. O čem bude přednáška? Budeme se prvně povídat o tom, proč vůbec vznikl tento nápad Veganem levně. Potom si probereme, jak ušetřit na surovinách, jak ušetřit během samotného procesu vaření. Seznámím vás s nějakými základními surovinami, které nesmí chybět u mě ve spíži. Na závěr bych pro vás měla i nějaké vychytávky a tipy a snad nám zbyde i čas na nějakou diskuzi. Proč Veganem levně? Určitě jste se setkali s názorem, že veganství je drahé. Proč asi tento názor koluje? Myslím si to, že je to hlavně proto, že když přijde nevegan do jakéhokoliv supermarketu nebo obchodu a nebude mít úplný přehled, co vegani jí a bude hledat suroviny s označením vegan, jako jsou rostlinná mléka, rostlinné jogurty, různé sušenky, polotovary, tak opravdu tyto potraviny jsou drahé někdy i několikanásobně než běžné potraviny. Pro srovnání, dívala jsem se teďka ve čtvrtek aktuálně v Lidlu, tak živočišné mléko stojí okolo 20 korun litr a takové Alpro, které když není v akci, tak v současné době se ceny pohybují i okolo 120 korun. V akci se dá koupit okolo 50, ale i těch 50 korun je víc jak 2,5 násobek ceny běžného nebo živočišného mléka. Jsou tedy veganské potraviny dražší? Nemyslím si. Základem veganského jídelníčku by totiž neměly být právě tyto polotovary a náhražky, ale veganský jídelníček by měl být postavený na celistvých, nebo zdravý veganský jídelníček by měl být postavený na celistvých potravinách, kam spadají obiloviny, luštěniny, ovoce, zelenina, ořechy, semínka. A sami tušíte, že právě tyto nespracované produkty jsou tím nejlevnějším, co v obchodě najdeme. Povíme si, na čem se dá ušetřit, to bych pak probrala podrobněji u těch surovin a rozhodně bych nešetřila na kvalitě, co se týče výživových hodnot. Když chcete vařit levně, tak je to opravdu za nízkou cenu, ale taky hodně nezdravě. Když si vezmeme třeba instantní jídla, napadá mě teďka z hlavy třeba instantní nudlové polívky, které se taky dají sehnat ve veganské variantě, nebo bílé pečivo, necelozrnné produkty. Tyto produkty jsou jedny z nejlevnějších, ale taky našemu tělu nic nepřidávají, proto bychom se během přednášky zaměřili právě na ty hodnotné potraviny, výživově hodnotné. Ráda bych ještě poznamenala, že některé potraviny zařazují mezi levné, i když jsou zdánlivě drahé. Patří sem například mořské řasy, misopasta, lahutkové droždí, protein, ořechy a další. Tyto potraviny jsou, když je půjdeme koupit do obchodu, tak nás zarazí cena. Třeba misopasta 200 gramů stojí okolo 200 korun, ale když si to rozpočítáte na porce, tak ta cena není moc vysoká. Je to třeba 5 až 10 korun na jedno jídlo, anebo i u těch mořských řas, ale
dokáží nám oživit jídlo na vyšší level, nebo jak to říct. Teď se podíváme na samotné suroviny a tady jen takový přehled, o čem všem si budeme povídat. Jak se dá ušetřit? Když budete kupovat velká balení, vždycky vás potraviny vyjdou mnohem levněji. Pokud bydlíte třeba sami nebo vaříte jenom pro sebe a třeba přítele, často si víte, že byste nespotřebovali 5- nebo 10-kilové balení, je dobré se domluvit a udělat hromadnou objednávku třeba s přáteli. U nás funguje taková skupina maminek a my objednáváme společně. A pak nás vlastně potraviny vyjdou mnohem levněji, protože si ten 10-kilový pytel třeba jáhlí rozvážíme mezi sebe a ušetříme tím spoustu peněz. Málo kdo si třeba přepočítá, že v případě zakoupení bioproduktů a rozpočítání na ty 500-gramové balíčky, které se nejčastěji prodávají v obchodech, tak ty bioprodukty často vyjdou právě díky tomu koupení ve velkém balení levněji než ty konvenčně prodávané v supermarketech. A doporučuji nakupovat přímo od výrobců, protože třeba takové hypermarkety sice vypadají, že ty produkty jsou levnější, ale mají třeba zrovna tu zdravou výživu, tak mají hodně vysokou marži a prodávají mnohem dráž než třeba menší zdravé výživy. Když budete kupovat velká balení, je dobré mít na to kvalitní vzduchotěsné boxy. A můj tip, vždycky si napište na ten box, kdy jste si to dosypali a dokdy je trvanlivost. A určitě si dávejte pozor na potravinové moly. Mně se osvědčily boxy z IKEA, které jsou velice dobře vzduchotěsné a nedostanou se tam ani ty nejodolnější molové. Další bod, kupujte lokální potraviny. Lokální neznamená vždycky levnější. Důvodem je, že u nás v Česku nebo ve střední Evropě přeci jen platí trošku lepší podmínky pro farmáře, než jsou třeba pro pěstitele banánů, pomerančů a těchto exotických potravin. Ale i přesto bychom měli myslet a podporovat spíše lokální pěstitele, než tyto z velkých dálek. Jako vegani bychom měli řešit i tu etickou stránku, a protože veganství není jenom o zvířatech, ale i o lidech, tak bychom neměli platit, podporovat svým nákupem neférové podmínky těchto velkopěstitelů. Jestli vás toto téma zajímá, tak určitě doporučuji třeba stránky za férové banány, kde se můžete dočíst o tom, jaká je cesta těch levných banánů nebo ananasů, tuším je tam i o avokádech. Kde seženete opravdu levné lokální produkty? Úplně nejlepší je, když se poptáte ve svém okolí a najdete si nějakého místního malopěstitele. Budete odbírat větší balení a třeba v našem okolí není problém sehnat brambory, cibuli, v sezóně i přebytky zeleniny od sousedů. A já osobně třeba kupuji i od pána z vedlejší vesnice mák, kilo za 100 korun, který se nedá kvalitou vůbec porovnat s tím, co se prodává v obchodech. Levně můžete nakoupit ale i v supermarketech, kde často můžete narazit na české výrobky, českou produkci. Zejména teďka třeba v zimě nebo na konci zimy, tak velice často vedle předražené papriky, okurek, tak najdete česká jablíčka. Teďka měli v Lidlu za 11,90 nebo brambory. Tam už je to teda už v těch supermarketech horší s tím zásobováním od českých pěstitelů teď na konci sezóny, ale dá se sehnat pořád docela dost velké množství skladované zeleniny. Kromě lokálních potravin bychom měli nakupovat i sezóně. Sezónní produkty bývají často kvalitnější, protože
obsahují více živin a můžeme je sbírat zralejší než u potravin, které k nám putují třeba 3 týdny, měsíc. Bývají chutnější, cenově dostupnější a hraje tady roli nejen ta cena, ale i ta ekologie, jak jsme se o tom bavili už u těch lokálních potravin. Pokud má někdo rád avokáda, banány, pomeranče a další exotické zboží, doporučuji vyhledávat v supermarketech, většinou jsou tomu vyhrazené nějaké regály se zbožím druhé jakosti, nebo prostě s něčím, co se neprodalo ten den. Ovoci nic není, jenom třeba už není tak reprezentativní. Často tam bývají třeba zrovna banány, které zůstaly v regálech po jednom kousku a z nějakého důvodu spotřebitelé nekupují jednokusové banány, mají rádi v trsu a vždycky si odloupnou potřebný kus. A donedávna se toto ovoce a zelenina, i když mu vůbec nic nebylo, tak vyhazovalo. Mám kamarádku, co pracuje jako vedoucí v Penny Marketu a když mě říkala, jaké množství se každý den vyhodí nejenom ovoce, zeleniny, ale i pečiva, tak mě z toho bylo dost smutno. A právě v poslední době se rozmáhají různé bedinky. Určitě, jestli kdo chodí třeba do Lidlu nebo do Penny Marketu, tak tam to je teď docela časté. A najdete tam mnohdy i právě ty exotické kousky. Výhodou je, že v těchto bedinkách bývají třeba právě přezrálá avokáda, které jsou mnohem lepší než ty, co nabízí běžně na pultech. Kromě ovoce a zeleniny, tak takhle najdete ve výprodejích třeba i pečivo, zejména balené, kterému končí trvanlivost, nebo i v chlazených regálech najdete třeba humusy, rostlinné pomazánky, polotovary. Nemusí to být ani, že tomu končí trvanlivost, ale může to být i třeba v Lidlu mají často akce, veganský týden, určitě znáte, a v momentě, kdy skončí akce, zbyde jim některé kousky, tak místo, aby to prodávali dál za pevnou cenu, tak to dají do slevového regálu a můžete si pak koupit třeba Violife s 50% slevou a určitě se vyplatí do těch regálů kouknout. Potom ještě Brňáci určitě znají i levné potraviny. Nevím, jak se přesně ty obchody jmenují. Já jim říkám obecně zlevněnky, které prodávají často nadbytky právě z obchodů anebo zboží před expirací a vím, že vegani v Brně mají velice rádi, protože se tam často prodávají ty dražší potraviny za pakatel. Třeba jsem kupovala Violife sýry, které běžně stojí kolem 70 korun, tak ve zlevněnce měli za 22 korun jedno balení a trvanlivost byla ještě 3 měsíce. Takže nešlo o nějaké nákupy těsně před koncem expirace, ale šlo jako o fakt dobrý kauf. Většina potravin v obchodech má nějakou značku. Ty kvalitnější, jako je třeba, teď mě napadají ty největší, Coca-Cola, Lay's, z těch nezdravých, ale platíte za značku. To zboží je často dražší jenom tím, že je značkové. Stejně jak to máte u oblečení a tak. Neznačkové ale nemusí nutně znamenat, že je nekvalitní. Třeba zejména ty hypermarkety, supermarkety, tak často mají svoje značky, pod kterými prodávají často totožné produkty, jako jsou ty značkové, jenom si to prostě balí pod svou značkou. V Penny Marketu je to třeba Karlova koruna, v Lidlu určitě mezi vegany známé Vermondo, v DMku mají kvalitní soušadu DM Bio, v Tesku třeba Tesco Finest, ale myslím si, že v obchodním řetězci mají těch značek mnohem víc. Na co bychom si ještě měli dávat pozor, když chceme levně vařit, tak nejenom cenovka udává, jestli to jídlo je opravdu levné. Měli bychom vždycky porovnat cenu za objem. Mnohdy jsou malé pytlíčky v akci, ale když si to přepočítáte, tak to velké balení vedle, které zdánlivě vypadá dražší, tak nás v přepočtu třeba na kilo vyjde levněji než ten malý balíček v akci.
akce právě neznamená vždy, že je potravina levnější. Všimla jsem si toho, jsem takový letákový maniak a ráda porovnávám a vyhledávám, když jsou tam nějaké veganské produkty, že v poslední době asi s nárůstem cen potravin přestali v supermarkety uvádět takové ty slevy, že cena předtím a cena nyní v akci. Většinou jsou tam uvedeny akční věci třeba jenom pár na stránce a zbytek je uveden pod pojmem super cena, a která je často úplně stejná jako minulý týden, když jsem to nakupovala. U toho, když nakupujeme levně, bychom měli vždycky i zvážit, jestli ta levná potravina je i výživná. A jestli nejde o vysoce průmyslově zpracovanou potravinu, protože čím víc ta potravina bude zpracovávaná, tím bude méně výživově hodnotná. Ještě takový jeden tip k nákupu, určitě nechoďte nakupovat hladoví. Na nákupy potravin vyrážíte vždycky jenom s plným žaludkem a ideálně s nějakým kvalitním seznamem, protože když budete nakupovat hladoví, tak vsadím ruku za to, že nakoupíte plno věcí, co jste vůbec neměli v plánu, protože hlad nás vždycky krásně dokáže ovládnout. A pokud chcete opravdu neutratit v tom obchodě moc, tak si dopředu ujasněte, i jak velkou částku navíc jste ochotní utratit, když narazíte na něco, co nemáte v tom seznamu. Když narazíte na nějakou akci nebo na nějaké výhodné balení, tak je dobrý si ujasnit dopředu, jakou částku chcete utratit. Pak je také dobré, když vaším levně, tak si dopředu plánovat jídelníček. Ideální je sednout si třeba jednou týdně a opravdu si sepsat, co mám v plánu vařit. Někomu vyhovuje si sepsat kompletně snídaně, svačiny, obědy, večeře, někomu stačí jenom ta hlavní jídla. A já doporučuji, nebo ze zkušenosti vím, že většinou stačí naplánovat si 5 dnů a 2 dny si nechat takové volnější, ať už je to na dojídání toho, čeho navaříte víc, nebo když si sem tam občas koupíte něco navíc, tak ať je pak před sebou nehrnete jídlo, co musíte sníst, a pak máte třeba plnou ledničku a už na to ani nemáte chuť, tak doporučuji vždycky těch 5 dní ze 7 si naplánovat. Budete mít větší přehled nejen finanční, ale hlavně i výživový. Můžete se zpětně podívat, co jste za ten týden snědli. Protože když takhle jíte intuitivně a neplánujete dopředu, tak pak často zjistíte, že jste třeba minulý týden nesnědli skoro žádné bílkoviny, nebo že ve vaší stravě je málo železa a tak dále. Je to i takové motivující, když vidíte ten přehled toho jídelníčku, a když si ho fakt uděláte nadupanej a zdravý a pak to splníte, tak se můžete i poplácat po rameni. A je to, myslím si, že je mnohem snazší jet pak podle těch zásad zdravého životního stylu, než když nevíte a sáhnete po tom, co vám přijde pod ruku. Speciální položkou jsou polotovary. Polotovary jsou většinou dražší a je třeba si uvědomit, že většinou, samozřejmě jsou výjimky, jde o vysoce průmyslově zpracované potraviny, proto bychom je měli do jídelníčku zařazovat spíše jako pochutinu a netvořit nebo nestavět na nich náš jídelníček. Když už kupujeme nějaké polotovary, tak je dobré preferovat biokvalitu. V tomto případě můžu doporučit DMko, které má svou řadu DM Bio, a polotovary jsou docela, bych řekla, cenově výhodné a chuťově velice dobré, mají dobře ochucené ty svoje směsi a většina jejich produkce je v biokvalitě. Polotovary doporučuji zejména těm, co přechází třeba z běžné stravy na veganskou a neumí si ještě úplně představit třeba bez sýru svůj den, tak je dobrý na ten přechod ty polotovary občas zařadit a postupně je omezovat ve prospěch té celistvé stravy. Nyní k samotnému vaření. Je dobré se naučit, když vaříme, tak zpracovávat co nejvíc z daných potravin. Zejména u zeleniny, ovoce, jsme si navykli používat jenom to hezké,
to čisté, to a přitom se dá zpracovat téměř cokoliv. Jako příklad uvedu třeba brokolici květák. U nás doma dlouho platilo, že jsme ořezali růžičky, uvařili a košťál většinou jsem povařila slepičkám. A pak jsem se naučila to zpracovávat od A do Z. A slepičky mají smůlu. Jako příklad, uvaříte květák, růžičky, ty sníte nebo dáte to dětem jako nějakou zeleninu, samotný košťál, pak uchováváte v lednici spolu s dalšími čistými slupkami, natěmi a jednou za čas z nich uvaříte kvalitní vývar. Ten košťál pak ani nemusíte vyhazovat, můžete ho rozmixovat a udělat z něho luxusní karbenátky. Sice už ta nebudou tak výživný, ale pořád máte nějakou hmotu, se kterou můžete pracovat. Dá se využít třeba i drť z přípravy mlék, jako příklad tady mám okaru, kterou nevím, jestli mnozí znají. Je to vlastně drť z přípravy sojového mléka. Když vlastně uvaříte sojové boby, rozmixujete, uděláte si mléko, tak ten zbytek, ta suchá drť, to se říká okara. A dříve se používala jako náhražka tvarohu, třeba do jídel, kde byste použili tvaroh, nebo v dnešní době tofu, tak se dá použít, dochutit ta okara a je to zase, máte v tom nějaké bílkoviny a je to lepší, než to vyhazovat. Jak už jsem říkala, slupky košťály můžete skladovat v lednici, mrazáku a jednou za pár dní z nich uvařit zeleninový vývar, který můžete obohatit třeba těma řasama, bylinkama a tak dále. Stejně jako u potravin i u vaření platí pravidlo plánování. Souvisí to jedno se druhým. Doporučuji zase krabičkovat, zejména když je třeba pracovní týden a je snazší si nachystat dopředu jídlo a vzít si je do práce a dodržet ten svůj plán, než pak přijít do práce, mít hlad a zaběhnout do nejbližšího supermarketu a tam si, co si koupí vegan, takhle k obědu, humus, nějaké pečivo, k tomu si koupí rajče nebo teď předraženou papriku a to je tak asi všechno. Když si za tu stejnou cenu si můžete udělat výživný oběd doma třeba i na 2 dny. A taky doporučuji využívat mrazák a třeba když vaříte, tak si udělat více porcí a zamrazit si a když se vám pak nechce nebo nemáte čas, tak si potom jenom vytáhnete porci a máte výživný oběd během pár minut. K tomuto patří i bod vař promyšleně. Já osobně to mám doma tak, že mám ve špajsce obiloviny v jedné řadě a pod nimi luštěniny v jedné řadě a abych vařila co nejvíce pestře, tak jedu jedno po druhém a prostě střídám ty potraviny. Pak se mi tak nestává, že bych třeba vařila pořád dokola jenom oblíbenou červenou čočku a cizrnu, ale zařazuju tam právě i třeba hrách, který mi sice chutná, ale většinou se mi nechce moc vařit, nebo různé druhy fazolí. A můžete takhle obměňovat ten jídelníček a ono vás to i donutí, když pojedete takhle podle nějakého pravidla. To stejné se týká i obilovin. Z jedné potraviny se vždycky snažte připravit více jídel. My třeba doma, když připravuji čočku, tak neuvařím si jenom tu jednu porci nebo jenom to množství na jedno jídlo, ale uvařím třeba 2 sáčky, vařím pro 4členou rodinu a to množství si rozdělím na třetiny. Z jedné třetiny udělám třeba čočku na kyselo, z jedné třetiny udělám karbenátky a z jedné třetiny udělám pomazánku. Většinou to množství stačí na 1 až 2 jídla, záleží, kolik toho děti sní a nemusím pak trávit tolik času v kuchyni, když to udělám při jednom. A ono to za tolik času nezabere, když to člověk dělá jako během třeba toho, co čeká, než se mu upečou karmenátky, tak si rozmixuje čočku na pomazánku, dochutí. Je to otázka opravdu pár minut. Vždycky bychom měli naslouchat svému tělu a vařit a jíst podle svých pocitů. Hodně nás ovlivňuje třeba roční období.
Myslím si, že většina z nás na to dost reaguje a neměli bychom jíst celý rok to stejné, ale přizpůsobit to tomu, nejenom co je v sezóně, ale i tomu tělu. Třeba na jaře je obvyklé, že více máme chuť na kyselejší věci, na čerstvější, na klíčky, tak proto většina z nás pak ve velkém klíčí, když třeba přes Vánoce si na klíčky nikdo z nás ani nespomněl. V létě zase vyhledáváme lehčí jídla, ochlazujeme se různě. Na podzim zemité a v zimě zase teplé, pečené. Určitě je vždycky dobré vařit ze základních surovin. Mezi ty levné, tak jsem tady vypsala ty, co mě přijdou, co mám běžně doma a jsou opravdu cenově dostupné. Patří sem třeba ovesné vločky, jáhly, rýže, těstoviny, pohanka, žito, kroupy, které bych ráda zdůraznila, protože kroupy jsou výborné, dost se na ně zapomíná a přitom jsou to jedny z nejlevnějších obilovin a chuťově jsou výtečný a jsou prostě skvělé, nejenom v houbovým kubovi. Celozrnné mouky, zluštěnin, tam asi nesáhneme po ničem dražším, maximálně nějaký mungo, to bývá dražší, ale jinak hrách, čočka, fazole, cizrna většinou patří k těm levnějším. U zeleniny a ovoce, tak tam se řídíme tou sezónou, že když budeme v prosinci kupovat jahody, tak ta cena prostě bude vysoká, chuť nebude valná. U ořechů jsem vypsala vlašské a lískové, z toho důvodu, že jsou to ořechy, které běžně rostou u nás v Česku a myslím si, že není problém se poptat na podzim a zajistit si zdroj od nějakého souseda nebo od někoho z vesnice. Třeba na lískové ořechy jsme chodili tady v Černovicích podél řeky, tak tam byl jeden lískový strom za druhým a nebyl problém si tam na podzim nazbírat dva pytle lískáčů. Ze semínek mám tady napsaná lněna, sezam a chia, které patří taky mezi ty nejlevnější a přitom jsou super výživný. Co se týče ještě vaření, tak určitě bychom měli vařit z těch základních surovin. Nemusíme to jídlo nějak překombinovávat. Myslím si, že jsme si hodně odvykli od té přirozené chuti těch potravin a snažíme se to, nebo aspoň to tak vypadá podle těch třeba kuchařek nebo myslím kuchařských knížek, kde často je to opravdu překombinované. Je tam spousta druhů koření, spousta druhů surovin a přitom, když vezmete jednotlivé položky a uvaříte prostě, aby se to nepřekombinovávalo, že zvyknout si zase na tu chuť těch opravdových potravin a ne na chuť toho dochucení. Můžeme se inspirovat v jídlech našich prababiček nebo možná už i praprababiček. Mám na mysli taková ta jídla jako hrách a kroupy nebo hodně babičky vařily si té luštěninové polívky a k tomu většinou nějaké pečivo nebo pečené vdolky moje prababička pekla. A většinou se k tomu ani nedělalo žádné druhé jídlo. Prostě byla polívka a k tomu pečivo. Kromě těch základních surovin, tak u mě ve spíži nesmí chybět sušené houby, které až tady jsem si uvědomila, že když půjdete do obchodu, tak sušené houby asi nebudou moc levné, ale jsme národ houbařů a máme spoustu lesů a věřím, že každý z nás zná někoho, kdo rád houbaří a může vyrazit v sezóně na zdravotní procházku a u toho si nazbírat spoustu hub, které když si nasušíte, tak vám poslouží jako skvělé dochucovadlo. Potom tady mám lahutkové droždí, které je takovou alfou omegou veganského vaření a kdo nezná, tak určitě vyzkoušejte. Dodá jídlu sírovou chuť a krémovitost, když dáte třeba do těstovin. Potom tady mám, jak už jsem zmiňovala, misopastu, mořské řasy. Tyto tady mám zařazené, i když to není ani lokální, ani teda jak zdánlivě to není zas úplně levná potravina, ale jenom zdánlivě. Dávám to sem, protože je to koncentrovaný zdroj živin a třeba, nevím, jestli víte, ale misopastou léčili Japonci po
útoku, po atomovém útoku pacienty, po ozařování, protože má vysoký obsah jodu, stejně jako mořské řasy. Potom nevím, jestli znáte, tak moje oblíbené gomasio, pod tímto exotickým názvem se skrývají opražený semínka rozmixovaný se solí. Nejčastěji se dělají sezamová semínka, já mám ráda třeba dýňová semínka a zase to slouží jako výborné dochucovadlo. Vždycky u mě ve špajsce najdete nějaké sušené ovoce, nejčastěji právě jablíčka, hrušky a rozinky, které používám buď to jako mlsku, nebo se dají používat rozmixované i místo cukru třeba na ochucení buchet nebo dezertu. A opět můžete si v létě, teď nevím, jak se ta aplikace jmenuje, ale vyloženě je v ní, že vám najde v okolí stromy, kde si můžete jít sami nazbírat, protože jsou většinou na pozemcích, které nikomu nepatří. U cest zhruba třeba jabloně, švestky, třešně, takže toho můžou využít i třeba lidé z měst a zajet si na výlet. Ještě doma mám vždycky k dispozici velkou paletu koření, zhruba okolo 40 druhů. Přiznám se, že tady moc nešetřím, že tady sázím na kvalitu a kupuju od Sonentoru, protože si myslím, že tady u toho koření je lepší si připlatit. A ještě u mě nesmí chybět víc druhů olejů, nejčastěji používám řepkový, ale mám doma i kvalitní olivový, těsně před Vánoci kupuju i kokosový, ten používám do čokoládových polev a k tomu si jednou za čas koupím i nějaký speciální, jako mám ráda třeba konopný, arašidový, teď mě nenapadá, že dýňový je výborný, třeba jestli občas jezdíte do Rakouska, tak doporučuji si koupit tam, ten jejich je úplně top kvalita, ale samozřejmě to už není úplně levný, ale když to nevypotřebujete během týdne, tak myslím, že se to dá. Teď jsem vám tady sepsala oblíbená levná jídla, která jsou zároveň i výživná. Já si stoupnu nějak, abych na to líp viděla. Mám tady napsaného houbového kubu, který ho nemusíte dělat jenom o Vánocích, ale můžete si ho udělat celoročně. Hrách a kroupy, což je takové jídlo našich babiček, ale to je takové evergreen všech veganských jídelníčků. Měl by být opravdu naší součástí, protože hrách a kroupy právě je to super výživný jídlo, který nám dodá pestrou paletu bílkovin, kvalitní sacharidy a když k tomu dáme třeba opečenou cibulku na oleji, tak tam máme i zdravé tuky. Kromě toho, tak často zařazujte zeleninové polévkové krémy, pokud je budete chtít, aby byly plnohodnotným jídlem a nemuseli jste k tomu už mít žádné druhé jídlo, tak můžete zahušťovat třeba hraškou nebo červenou čočkou. Kdo nezná hrašku, tak je to český výrobek a je to vlastně jenom rozemletá hrachová mouka, která už je tepelně upravená, takže nenadýmá. Jakože to můžete přímo přidat do toho, je to jenom potřeba pořádně provařit a zvýší vám výživovou hodnotu jídla. Pak mezi levný jídla určitě patří risotto, kam řádím i třeba věci z jáhel, z krup, říkám tomu jáhlota, kroupota. Výborná levná jídla jsou i zapékaná jídla, zejména v zimě nebo na podzim, kdy si můžeme připravit z brambor, z těstovin nebo jenom ze zeleniny. A opět zmíním bešamel z hrašky, který je výbornou alternativou ke klasickému bešamelu, který se připravuje z oleje a mouky. Ten bešamel z hrašky vám zase dodá tu výživovou hodnotu. Potom u nás doma jsou velice oblíbené palačinky na slano, třeba špenátové, které připravíte úplně stejně jako klasické na sladko, jenom uberete, kdo dává třeba cukr, rozmixujete tam špenát a u nás doma je velice oblíbená palačinka potřená nějakou luštěninovou pomazánkou a milujeme kimči, tak si tam vždycky dáme trošku domácího kimči. Mezi levný a
chutný jídla patří i falafel, který se připravuje z namočené nevařené cizrny. Když doplníte o bramborovou kaši nebo pečené brambory a nějaký salát, tak je to také výborné jídlo. Aby tady bylo i něco sladkého, tak třeba fazolové brownies, jáhlový nákyp na sladko, nebo od našich slovenských sousedů halušky se zelím a tofu. Nebo, jak už jsme se bavili o těch vývarech, tak vývarová polévka, když si do ní přidáte červenou čočku nebo cizrnu. Já dávám do vývaru vždycky řasu, dochucuju misopastou a nějakou obilovinu. Když nemám čas, tak tam dám třeba kuskus celozrný. Když se mi chce vařit trošku díl, tak přidám, právě mám moc ráda kroupy. Výborný levný jídla jsou luštínové pomazánky. Na nich je skvělé to, že kdo se jednou naučí dochucovat luštínové pomazánky doma, tak už si těžko koupí nějakou v obchodě, protože když si pak porovná, co si může za 30 korun připravit za množství doma a 30 korun v obchodě koupíte nějaké 100-gramové balení. Mnohokrát stačí fakt jenom rozmixovat luštěniny, dochutit třeba kari kořením, trošku oleje, opečená, orestovaná kořenová zelenina a máte úplně luxusní pomazánku. Oblíbená je i cizrna na paprice, třeba s rýží. Současně v době, kdy je paprika dražší než zlato, jak jsem někde viděla vtipně, tak můžete papriku vynechat. Stačí, když použijete koření a můžete tam místo ní dát třeba mrkev nebo pórek. Moc oblíbená u nás doma je i pečená cizrna, kdy si vařenou cizrnu namarinujete v nějakém grilovacím koření a potom pečete do křupava. V troubě může vám to posloužit jako posypka na saláty, na pomazánky nebo jako chuťovka na mlsání večer u televize, kdo má rád. Můj oblíbený salát z fazolí a červené řepy, který se připraví tak, že uvaříte bílé fazole. Musíte je ideálně fakt uvařit hodně do měkká. Používám na vaření luštěnin tlakový hrnec a zrovna tady na ten salát to chce fakt do měkká. K tomu uvařená červená řepa nakrájíte nebo nastrouháte a promícháte s nějakým rostlinným jogurtem nebo kokosovou zakysanou smetanou a stačí dochutit sůl, pepř a je to úplně luxusní, jednoduché, výživné jídlo. Nesmí tady chybět ani moje oblíbená hrachová kaše, kterou připravuji, takže udělám úplně klasickou kaši a aby byla taková lepší, tak nakrájím mrkev na kolečka, vezmu tymián, sůl, pepř, olej, promíchám a dám to upéct a tím pak vlastně posypu tu hotovou kaši a postačí k tomu kváskový chleba. Doma moje děti mají moc rádi salát z pečené zeleniny. Dlouho jsme doma připravovali saláty jenom syrové, ale od té doby, co jsme vyzkoušeli i ty z pečené zeleniny, tak se k ním zejména v zimě a na podzim hodně vracíme. Zase dáte upéct zeleninu a potom smícháte s nějakou čerstvou zeleninou a třeba s tou pečenou cizrnou a zase máte super levné výživné jídlo. U nás je oblíbená kombinace brambor, batát, mrkev a třeba červená cibule. Ještě tady mám oblíbenou snídaní, což je fermentovaná ovesná kaše. Připravíte ji, určitě to mnozí z vás znáte, připravíte ji tak, že večer zalijete ovesné vločky se semínkami a třeba s nějakým sušeným ovocem vodou a necháte přes noc na kuchyňské lince a započne proces fermentace. Kaše je ráno taková lehoulince, nakyslá, záleží podle toho, jak máte doma teplo. Bude lépe stravitelná a chutnější, nebo aspoň nám takhle víc chutná. Potom připravujeme pohanku a la škvarková pomazánka. Někomu ten název vadí, ale já to tak musím mít zařazený, abych věděla, co od toho očekávat. A zase je to úplně jednoduché jídlo. Díky tomuhle receptu i lidem, co nemají rádi pohanku, tak si pohanku oblíbili.
A připravuje se tak, že vezmete pohánku kroupu, uvaříte a potom ji promícháte s opečenou cibulkou, česnekem, hořčicí, okurkou zavařenou a promícháte to a buď to pomixujete, abyste měli úplně jako hladkou pomazánku, anebo to můžete jíst i přímo takhle jako večeři nebo jako přílohu k nějakému dalšímu jídlu. Určitě mezi levnými jídly nesmí chybět guláše, které se dají taky připravit velice levně a výživně. Mám nejradši fazolový guláš s mrkví, nebo potom oblíbené jídlo, tak šumajstr, což je vlastně pohanka. Pohanka s fazolema. Jo? Ne? Teď si nejsem jistá, ale je to nějaká obilovina. Nebo omeleta z hrašky nebo z cizrnové hrachové mouky. Výborná slaná snídaně třeba pro ty, co neuspokojí kaše. Čočka na kyselo nebo cizrnový salát. A teďka přejdem k těm vychytávkám. To jsou takové moje věci, co jsem za ty roky pochytala, na čem se dá ušetřit, aniž by člověk slevoval z kvality a z výživových hodnot. Kdo má rád seitan, tak místo kupovat si už hotový seitan nebo si dělat seitan přímo z mouky, což je docela piplačka. Kdo to zkoušel, tak určitě mi dá za pravdu. Tak česká firma Provita prodává pšeničnou bílkovinu. Je to 500-gramové balení, aktuálně stojí 62 korun a připravíte z něj zhruba kilo seitanu, což si myslím, že je hodně dobrá cena. Akorát doporučuji při té přípravě seitanu si tu směs ochutit a nepřipravovat v návodu, že si máte udělat bochánky dva z toho množství a uvařit v celku. Mně se osvědčilo si připravit už přímo z té směsi placičky a vařit přímo placičky. Přijde mně, že ten seitan je pak šťavňatější a je téměř totožný s tím kupovaným hotovým. Potom moje oblíbené dochucovadlo. Jeden díl LSD, nelekejte se, kdo neznáte LSD, tak je lahutkové sušené droždí. A nejčastěji se připravuje s kešu oříškama, 4 díly oříšku, 1 díl sušeného droždí. Vyzkoušené mám i arašidy pražené nebo mandle, obojí je skvělé a se solí, máte z toho výborné dochucovadlo, někdo tomu říká, myslím, že dokonce veganský parmazán. Já tomu tak neříkám, ale na těstoviny nebo i na pomazánky, salát je to skvělá věc. Jogurt, nejsme doma moc jogurtový, ale když vidím ty ceny, tak jsme se občas pokusili vyrobit si doma. Sojové mléko si můžete buď to vyrobit ze 100 gramů sojových bobů, které si namočíte, uvaříte, rozmixujete, necháte překapat, je to trošku složitější, vyjde vás to pak asi na 5 až 10 korun, anebo si koupíte litr sojového mléka, cena je za DM Bio, kde stojí 39,90 uvedená cena a jenom vlastně zahřejete to mléko, smícháte s malým sojovým jogurtem, který ale musí mít probiotika, ne všechny rostlinné jogurty obsahují probiotika a udržujete to mléko, teďka asi nejsem jistá, myslím kolem 50 stupňů a on se vám jakoby vysráží ten jogurt sám. Pak vás tak to kilo jogurtu vyjde okolo 70 korun, i když si nedáte tu práci s výrobou sojového mléka, pořád to vyjde na méně jak polovinu, než když si ten jogurt koupíte za tu cenu v obchodě. Potom tady mám pesto. Dlouhou dobu jsme dělali doma jenom z bazalky, ale bazalce se u nás nedaršilo, takže když jsem si chtěla připravit pesto, tak jsem si musela bazalku koupit. A když už se do toho pesta člověk dá, tak si ho chce připravit trošku víc, než na jedno jídlo. A co si budeme povídat, tak klasické pesto z bazalky pinjových oříšků je docela nákladné. Až jsem objevila medvědí pesto z medvědího česneku a slunečnicových semínek. Ale nemusíte mít přímo medvědí česnek, můžete použít i špenát, kopřivu, ptačinec, žabinec. Nemusíte se toho bát. Je spoustu rostlin jedlých, které se dají nazbírat v přírodě i zadarmo. Jenom prosím vždycky
upozorňuji, když vyrazíte třeba na teď aktuálně v sezóně medvědí česnek, tak prosím netrancovat, vzít si opravdu jenom pár lístků a myslet na tu přírodu. Někteří lidé pořádají neuvěřitelné nájezdy a sbírají spoustu tašek a pak se jim to doma zkazí a hlavně, že mají spoustu medvědího česneku. A použijte teda ty zelené listy, slunečnici nebo arašídy, oboje výborný, akorát když použijete arašídy, tak pozor s tím dosolováním. Když použijete pražené, solené, už většinou není potřeba dosolovat. Čerstvý česnek nebo sušený a kvalitní řepkový olej a cena vás vyjde mnohem levněji, než když si vyrobíte to bazalkové pesto a chuťově si myslím, že jsou fenomenální. A kolikrát mě i překvapuje, jak může být něco z plevele v uvozovkách tak strašně dobrý. Karbenátky z košťálu zeleniny, to už jsem tady říkala, že když využijete ten košťál na vývar, poté nevyhazovat, můžete dát slepičkám, pokud máte, pokud ne, tak rozmixujte, přidejte vločky, majoránku, česnek, sůl, pepř, udělejte si výborný karbenátky, zase jsou to vlastně karbenátky ze zbytků a přitom jsou moc dobré. Pak tady mám drť z odšťavňovače a drť při výrobě mlék. To mě naučila kamarádka Verča používat. Většinou jsem to nějak neřešila a vyhazovala do kompostu. Když si to odšťavníte, oddělíte si od sebe některé ty, nebudete kombinovat ovoce zeleninu, ale vezmete třeba drť z ovoce jenom, tak můžete použít třeba na výrobu mafinu, kdy část mouky nahradíte tou suchou drtí do sušenek. Stejně tak i oříšky, co zbydou z výroby rostlinných mlék. V zimě určitě všem doporučuji naučit se kvasit zeleninu. Je to výborný a levný zdroj vitaminů, minerálů. Jeden z nejznámějších druhů kvašené zeleniny je kysané zelí. Je to jeden z nejlepších zdrojů vitaminu C v zimě. A když si máte možnost, nebo máte sklep, kde můžete skladovat zelák z 10-15 kg, tak vám to opravdu vydrží celou zimu a máte vitamíny za pár korun. A když nemůžete kvasit dlouhodobý kvašení, tak můžete aspoň vyzkoušet pickles, což je krátkodobě kvašená zelenina. Tu si může opravdu připravit doma každý. Chce to jenom se toho nebát a vyzkoušet. Potom tady mám můj oblíbený celerový špek. Pokud někdo nemáte rádi celer, tak to určitě vyzkoušejte. Myslím, že změníte názor. Je to úplně jednoduchý. Hlávku celeru nakrájíte na malé kostičky, opravdu maličký, a v oleji vysmažíte do křupava. Potom jenom osolíte a můžete s tím sypat halušky, můžete s tím ozdobit těstoviny, prostě kamkoliv. Je to moc dobrý, levný, chutný. Chutná to i mojim dětem, takže to je co říct. Jablečný ocet, to mám zase od kamarádky Verči, nevím, jestli nevidím ji tady. Ze slupek od jablek, co byste vyhodili, zalijete vodou, přidáte cukr, necháte vykvasit. Otázka pár dní a máte zase jablečný ocet, který určitě mnozí z vás používají. Nebo teďka mě tady ještě skáče Balkán z tofu. Kdo měl rád v předveganské éře k slané sýry, tak můžete si ho připravit z tofu, nebo podobný. Stačí vám k tomu jenom bílé tofu, které ideálně předtím zatížíte, aby spustilo co nejvíc vody. Ono pak zpětně, až ho naložíte do slaného láku, tak zase natáhne víc těch tekutin a je pak slanější. Stačí nechat pár dní uležet v chladu a máte zase do salátů nebo na chlebičky, nebo kam jen budete chtít. Krutony ze starého chleba, to určitě mnozí znáte. Když mám přebytek chleba, nejlepší je z kváskového, tak nakrájím na kostky a dám do bražáku a pak jenom vytáhnu a na pánvičce opeču, orestuju, přidám česnek, sůl a je to zase skvělá posypka na salát anebo na uzobávání. Omáčka z pečené zeleniny, když už pečete zeleninu, ať už na polívku nebo na třeba na pomazánky, máme rádi, že se dá třeba pečená paprika, tak si ji vždycky udělám trošku víc a omáčku pak vlastně
z toho zbytku pečené zeleniny rozmixuju, naředím to buď to nějakou smetanou, a nebo se dá použít, když to budete dávat do, třeba do těstovin, tak se dá použít i voda horká, voda z těstovin, ta vám to naředí a pak to jenom vmícháte do těch nudlí a máte vlastně skvělou zálivku nebo omáčku, která už ani nepotřebuje ochucovat, protože když tu pečenou zeleninu nějak připravujete, tak většinou použijete i koření, takže ta omáčka je pak hotová raz, dva. Pečené zelí, to tady mám, to je takový, to mě teď překvapilo, co jsem nedávno přidávala na svůj profil. Připravím to tak doma roky a když jsem to natočila, tak překvapil mě obrovský zájem. Jakékoliv zelí nakrájíte na kolečka o šířce asi 1,5 cm a stačí, když si rozmícháte v oleji trošku soli, kmínu a česneku a tím potřete ty kolečka toho zelí a dáte péct a výsledek je úplně luxusní, fenomenální a všem to strašně chutná, že i z takového obyčejného zelí se dá udělat taková pochoutka, takže pokud se vám nechce připravovat složitě zelí, tak můžete zkusit tuhle variantu. Když připravujete třeba šťuchané brambory, tak si je můžete nastavit třeba uvařenými jáhly, červenou čočkou. Já to většinou vařím všechno při jednom, že dám brambory vařit, nasypu tam trošku propláchnutých jáhel a propláchnutou červenou čočku. Rozvaří se to, pak to jenom pošťouchám a posypu právě nějakou cibulkou nebo tím celerovým špekem a je to vlastně... Počítala jsem to, že ta porce vyjde asi na 10 až 15 korun a přitom je to takové to klasické jednoduché jídlo, které překvapí tou chutí. Ze starého chleba nemusíte dělat jenom krutonky, ale můžete ho využít i tak, že ho namixujete na strouhanku nebo namelete a používáte ho na zahušťování třeba guláše. Ve vzduchotěsné sklenici vám vydrží fakt dlouho. Stejně tak na zahuštění můžete použít i červenou čočku, kinou, hrašku. Na závěr bych chtěla zhrnout trošku, na co teda nezapomínat při tom levném vaření, abyste vždycky neporovnávali jen tu cenu, ale i výživnost jídla. Plaťte za skutečné jídlo a ne za náhražky a na výživovou hodnotu chudá jídla. Snažte se naučit spotřebovat jídlo téměř bez zbytku. Když vám zbyde nějaké jídlo, tak se naučte z něj připravovat jídla nová. Třeba zbydou vám karbanátky, které jste měli k večeři s bramborem, tak si je druhý den můžete rozkrájet třeba do tortily s nějakou luštěninovou nebo zeleninovou pomazánkou, nebo si je můžete nakrájet na zeleninový salát. Vyrážíte do přírody a naučte se využívat její dary, nejenom plané byliny, plané ovoce, šípky, ale můžete se naučit zpracovávat i třeba výhonky. Já osobně třeba si dělám jedlovej nebo smrkovej sirup na jaře a využíváme v zimě v období nachlazení místo drahých nepřírodních produktů z lékárny a fungují opravdu efektivně. Jídlo plánujte, jeste vědomě, jeste střímně, jeste co nejvíc sezóně a lokálně a to je všechno. Děkuju za pozornost.